Karascezu i Vodníkov byli zavedeni do boxů. S číslem 6 přichází Rabbit Crystal s Michalem Demem, za ním dvojka Sonov Korbeli s Petrem Foretem a také pětka Moralist s Davidem Liškou. Poslední dvojicí za boxy jsou Show Power a Stepping Stone. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu Velká cena trilní Com Memorial profesora Václava Michala. Cena první kategorie na 1400 metrů startová na sprinterský vítěz Irska Sonov Korbalis při své české premiéře okamžitě přebírá vedoucí pozici o 2-3 délky před druhým Vodníkovem. Za ním na třetí pozici Rabbit Crystal, čtvrtý na bariéře Crescendu, dále pak následuje na páté pozici favorizovaný Show Power a pole uzavírá Moralist. Je tam ještě Stepping Stone na vnější straně pole, teď se objevuje zhruba na třetí pozici. Koně už v lahovickém oblouku, zavedení Sonov Korbali se na druhé pozici, pak za ním Vodníkov, třetí následuje Stepping Stone, dále čtvrtý Rabbit Crystal, společně s ním v tom druhém sledu také Crescendu a rovněž na poslední pozici nedaleko od ostatních Show Power, rovněž Moralist je tam. Aktéři jdou do finiše posledních 500 metrů do cíle na vnitřní bariéře. Je to Sonov Korbeli v čele Vodníkov na druhé pozici. Dále pak následuje zvnějšku Moralis. Středem dráhy se rozbíhá Show Power, s ním se snaží chytit Crescendu. Vodníkov je teď v čele posledních 300 metrů do cíle. Vodníkov před závěrující pozici útočí na něj stájový kolega Show Power, vítěz ceny zimního favorita z Mostu. Posledních 200 metrů do cíle stále je to Vodníkov před Show Powerem. Ostatní pak na třetím místě Crescendu. Na čtvrté Moralista, ale teď se Show Power pod Tomášem Lukáškem dostal do čela dostihu a definitivně jde před Vodníková. Show Power vítězí, na druhém místě Vodníkov, třetí Crescendu, čtvrtý Moralist a pátý nakonec v cíli Rabbit Crystal. Viděli jsme čtvrtý bod dnešního programu Velkou cenu trdelní komp 35. memoriál profesora Václava Michala. Zatím neoficiálně v tomto dostihu splnil roli favorita kun číslo 4 Show Power s jockeyem Tomášem Lukáškem v sedle. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli čtvrtého dostihu, první místo číslo 4 Show Power, druhé místo číslo 3 Vodníkov, třetí místo číslo 1 Crescendu, čtvrté místo číslo 5 Moralista, páté místo číslo 6 Rabbit Crystal. Prosím pozor, kun číslo 3 Vodníkov byl vybrán antidopingové kontrole, ještě jednou opakuji, číslo 3 Vodníkov na dopingovou kontrolu.